Čau, jsme na festivalu United v Českých Budějovicích. Je to skvělá akce. Pojďte se mnou podívat, co se tady děje. Přijeli jsme na United hlavně za společností a kvůli Bohu. Na co se dneska nejvíc těšíte? Na SP. Na SP. SP to je častá odpověď. Přijeli jsme se tak podívat, nasát dobrou atmosféru, semináře, programy,